Představ si, že držíš v ruce kovovou kuličku velikosti grapefruitu. Je těžká, skoro jako závaží a na dotek teplá, jako by byla živá. A přitom tahle nevinná kulička, která se vejde do dlaně, dokáže srovnat celé město se zemí. Jedna kulička, 5 kilogramů. A energie odpovídající výbuchu 15 000 tun výbušnin. Jak je to vůbec možné? Kde se v malém kousku hmoty bere tolik ničivé síly? Co se děje uvnitř atomu v těch mikrosekundách, kdy se spustí jaderná bomba? A proč vědci, kteří ji vytvořili, plakali, když poprvé uviděli výbuch? Dnes si to rozebereme pěkně po pořádku. Víš, co je na tom zvláštní? Jaderné zbraně existují už přes 80 let. Všichni o nich slyšeli. Filmy, knihy, politici na sebe křičí v televizi. Ale kdybys teď vyšel na ulici a zeptal se náhodného kolem jdoucího, a jak vlastně atomová bomba funguje? Zarazil by se. No, něco se tam štěpí, bum, to je vše. A víš co? Neviním ho. Ve škole nás to taky učili. Pamatuju si, jak nám fyzikářka tak 10 minut vykládala něco o energii vazby nukleonů. Kreslila na tabuli nějaké čáry a čmáranice, zatímco celá třída důkladně zkoumala strop. Poctivě jsem se snažil to pochopit, ale nepochopil jsem. Až tak 15 let poté, co jsem náhodou narazil na jednu knihu, bylo to Zrození atomové bomby od Richarda Rhodese, mi to najednou všechno zapadlo do sebe a pomyslel jsem si, sakra, tohle je jeden z nejkrásnějších fyzikálních příběhů, jaké vůbec existují. Jenže se obvykle vypráví tak, že by usnul i člověk plný energie. Proto to dnes zkusím jinak. Bez vzorců na tabuli, bez nudného výkladu. A hned říkám, pochopit, jak jaderná bomba funguje, neznamená naučit se ji sestavit. Klid, žádný návod tady není. Jde o to porozumět jedné z nejzákladnějších věcí ve vesmíru. Kde se skrývá energie? Ta, která pohání hvězdy. Ta, která je mimochodem i v tobě. Dobře, začneme úplně od základů. Jestli si to ze školy pamatuješ, chvíli strpení. Jestli jsi zapomněl, tím lépe. Konečně ti to pořádně vysvětlím. Všechno kolem tebe se skládá z atomů. Stůl, hrnek s kávou, tvoje kočka, která teď pravděpodobně spí na klávesnici. Ty sám. Atomy jsou takové malinkaté stavební kameny hmoty. Tak malinkaté, že v jedné kapce vody jich je přibližně 1,5 sextilionu. To je jednička s 21 nulami. Abys to lépe pochopil, kdyby byl každý atom veliký jako hrášek, tahle jedna kapka vody by pokryla celou Zemi vrstvou několika kilometrů. Jedna kapka. Cítíš ten rozdíl? Ale nejzajímavější je to, co je uvnitř atomu. Představ si velký fotbalový stadion pro 50 000 lidí. Úplně uprostřed hřiště leží jeden hrášek. Ten hrášek je jádro atomu a celý zbytek stadionu je prázdnota, ve které poletují elektrony. A nejsou ani jako hrášky, jsou jako prášinky poletující někde na horních tribách. Atom je tedy téměř úplně prázdný. Překvapivé, že? Když se teď opíráš rukou o stůl, vlastně se ani nedotýkáš hmoty jako takové. Narážíš na elektrická pole elektronů. Stůl tě nepustí dál ne proto, že je pevný, ale protože elektrony v něm odpuzují elektrony v tvé ruce. Kdybys toto odpuzování náhle vypnul, propadl bys stolem jako mlhou. Děsivá myšlenka, že? Nás teď ale nezajímají elektrony. Zajímá nás ten hrášek uprostřed. Jádro. Jádro se skládá ze 2 typů částic. Protony mají kladný náboj a neutrony jsou elektricky neutrální. Odtud ten název. Tihle chlápci se slepili do hustého chomáče a sedí uprostřed atomu. A tady začíná ta záhada. Protony mají všechny kladný náboj a stejné náboje se, jak víš, odpuzují. Je to jako přibližovat k sobě 2 magnety stejnými póly. Odskočí od sebe jako opařené. Tak proč se jádro nerozsype? Co drží protony pohromadě? Drží je síla zvaná silná jaderná interakce. Je to jedna ze 4 základních sil ve vesmíru a je 100krát silnější než elektromagnetické odpuzování. 100krát, rozumíš? Má ale jeden háček.
Funguje jen na velmi malých vzdálenostech, doslova na rozměr jádra. O kousek dál a je pryč, jako by nebyla. Zapamatuj si to, bude se nám to hodit. A teď uran, hlavní hrdina našeho příběhu. Uran je těžký, stříbřitě šedý kov. Kus čistého uranu vypadá jako zašlé stříbro, na pohled zcela nenápadný. Jednou jsem v muzeu viděl vzorek. Leží si tam kousek za sklem a kdyby nebylo popisku, prošel bys kolem. V přírodě se uran vyskytuje v několika podobách, které nazýváme izotopy. Co to vlastně je? Počet protonů v jádře určuje, o jaký prvek jde. Uran má vždycky 92 protonů, to je jeho, řekněme, pas. 92 protonů znamená uran. 91? To je už protaktinium, úplně jiná věc. Počet neutronů se ale může lišit, a to mění vlastnosti atomu. Přírodní uran má dva hlavní izotopy. První je uran 238, má 92 protonů a 146 neutronů. Součet dává 238, odtud název. Druhý je uran 235, stejných 92 protonů, ale o 3 neutrony méně, tedy 143. Součet 235. Zdá se to jako maličkost, že? 3 neutrony navíc nebo méně, ale těch 3 neutrony mění naprosto všechno. Uran 238 je stabilní, nudný, líný. Leží si v zemi miliardy let a skoro nic nedělá. Za to uran 235 je nervózní, nestabilní. Jeho jádro se drží dohromady tak. Stačí malý podnět a rozpadne se. Přesně jako můj kolega Tomáš v pondělí ráno. Zdánlivě v pohodě, ale dotkni se ho špatně a je z toho drama. A víš, v čem je háček? V přírodním uranu tvoří uran 235 pouhých 0,7%, ani ne 1%. Zbytek je ten nudný uran 238. Aby se dala vyrobit bomba, musíš vzácný uran 235 oddělit od běžného uranu 238. A chemicky jsou identické. Naprosto identické. Liší se jen hmotností o nepatrný zlomek procenta. Je to jako se snažit z kbelíku zdánlivě stejných kuliček vybrat ty, které jsou o půl gramu těžší než ostatní. Atom po atomu. Miliardkrát. K tomu se stavějí celé továrny s 1000 centrifug, které se točí roky. Roky. Představ si to. Mimochodem, tady je fakt, který mě kdysi úplně ohromil. První průmyslový závod na obohacování uranu na světě, komplex K25 v americkém Oak Ridge, byl v době svého dokončení v roce 1945 největší budovou na světě pod jednou střechou. 4podlažní, dlouhý skoro míly, s plochou přibližně 18 hektarů. 18 hektarů. Uvnitř bludiště tisíců difuzních komor a stovky kilometrů potrubí. A to všechno jen proto, aby se získalo pár kilogramů správného izotopu. Zapamatuj si číslo. K sestavení jedné atomové bomby typu Little Boy bylo potřeba 64 kilogramů vysoce obohaceného uranu. Jeho výroba zaměstnávala celou zemi po několik let. A teď to nejzajímavější. Co se vlastně stane, když konečně získáme ten uran 235? Představ si tuhle scénu. Máme jádro uranu 235 a letí k němu jeden neutron. Co se stane? Neutron narazí do jádra a protože je neutrální, na odpuzování mu nezáleží. Nemá žádný náboj. Klidně pronikne elektronovým obalem a splyne s jádrem. Na okamžik vzniká uran 236. Stejný, ale o jeden neutron těžší. A tento uran 236 se cítí jako člověk, který se přejedl na svatbě. Znáš ten pocit, kdy sníš třetí kus dortu a víš, dost, víc nemohu, prasknu. Přesně tak. Jádro se doslova vzdouvá, začne kmitat a protahovat se jako kapka vody na provázku. A za 1/100 milioninu sekundy se rozpadne. Zajímavé je, že se nerozletí na drobné střepy jako sklo, ale rozpadne se na 2 velké kusy přibližně stejné velikosti, třeba na jádro bária a kryptonu. A navíc,
pozor, vyletí 2 nebo 3 nové neutrony. A ještě něco dalšího vyletí. Energie. Obrovské množství energie. Odkud se bere? Tady si musíme připomenout nejslavnější rovnici v historii fyziky. Tu slavnou E rovná se mc na druhou. Einsteinovu. Tahle rovnice nám říká v podstatě děsivou věc. Hmota a energie jsou v jádru totéž. Hmota je zmražená energie. A pokud dokážeš i jen nepatrnou část hmoty přeměnit na energii, získáš její honeuvěřitelné množství. Protože c je rychlost světla. 300 milionů metrů za sekundu. A to číslo musíš ještě umocnit. Vynásobit samo sebou. Výsledkem je naprosto ohromující koeficient. 1 gram hmoty, slyšíš, jediný gram, méně než mince, obsahuje tolik energie, kolik se uvolní spálením 3000 tun uhlí. 3000 tun. Když se jádro uranu rozštěpí, produkty štěpení váží o něco méně než původní jádro s neutronem. Jen o malinko. Přibližně o 1/5%. Tento rozdíl se podle Einsteinovy rovnice přemění na energii a vystřelí ven jako kinetická energie rozletujících se úlomků, záření gamma a nové neutrony. A teď, pozor, nejdůležitější moment. Ty 2 nebo 3 nové neutrony, které vyletěly, letí požárnou rychlostí a každý z nich může zasáhnout sousední jádro uranu 235, vyvolat nové štěpení. To vypustí další neutrony. A další a další. Tomu se říká řetězová reakce. A právě tady to začíná být skutečně zajímavé. Nech mě to vysvětlit na jedné přirovnání. Je opravdu výstižné. Sám jsem ho kdysi vyčetl ze starého učebnice a od té doby mi z hlavy nejde. Představ si obrovský sál, třeba jako tělocvična ve škole, jen větší. Celá podlaha je pokryta pastmi na myši. Tisíce pastí těsně vedle sebe. A na každé pastci leží 2 pingpongové míčky. Vejdeš do sálu, otevřeš dveře a hodíš dovnitř jediný míček. Co se stane? Míček dopadne na jednu past. Prásk. Pást se spustí a vystřelí do vzduchu své 2 míčky. Ty dopadnou na 2 sousední pasti. Prásk, prásk. Ve vzduchu jsou už 4 míčky. Dopadnou na 4 pasti. A rázem jich je 8. Pak 16, 32, 64. Za pár sekund je v sále naprostý chaos. Všechny pasti spuštěny, míčky létají všude, děsivý rámus a ty v hrůze přiboucháš dveře. To je řetězová reakce. Jenže v případě uranu se vše neodehrává během sekund, ale za milioniny sekund. A místo nevinného hluku se uvolní tolik energie, že velkoměsto se promění v popel. Ale je tu důležitá podmínka. Aby řetězová reakce vůbec proběhla, potřebuješ jednu věc. Říká se jí kritická hmotnost. Podívej, máš-li malý kousek uranu, třeba kostičku velikosti cukru, neutrony vzniklé při štěpení jednoduše vyletí ven do vzduchu. Nestihnou se po cestě setkat s jiným jádrem. Kousek je malý, okraj je blízko. Řetězová reakce nespustí. Uran jen trochu sálá záření, a to je vše. Ale je-li kus velký, neutrony nestihnou doletět k okraji, než do něčeho narazí. Narážejí do nových jader, vyvolávají nová štěpení, uvolňují nové neutrony a celá tato lavina se rozrůstá za mikrosekund. Hranice, při které to začne fungovat, je právě kritická hmotnost. Pro čistý uran 235 je to přibližně 52 kg ve tvaru koule. Pro plutonium 239 je to mnohem méně, kolem 10 kg. Dokážeš-li na jednom místě soustředit takové množství štěpného materiálu, máš v ruce bombu. A tady vyvstane hlavní inženýrský problém, ten nejzáludnější. Ten, nad kterým fyzici lámali hlavu celé roky. Pokud zařízení vybuchne, jakmile se nashromáždí kritická hmotnost, jak ho do ďábla skladovat, přepravovat, donést k cíli? Vybuchlo by přímo v rukou. Dobrá otázka. A odpověď je mistrovský kousek inženýrského génia. Hned ti ho vysvětlím. Nápad je ve skutečnosti prostý jako facka. Pokud zařízení zareaguje,
Když je štěpného materiálu příliš mnoho na jednom místě, stačí ho uchovávat po částech. Každý kousek je menší než kritická hmotnost, tedy bezpečný. A jen ve správný okamžik rychle sestavit kousky v jeden velký celek. Z tohoto nápadu vzešla dvě klasická řešení. První je dělové uspořádání. Nejjednodušší. Oproti moderním zbraním je to dětská stavebnice. Princip? Uvnitř pouzdra je obyčejná dělová hlaveň. Na jednom konci kus uranu ve tvaru střely, na druhém cílový kus uranu. Každý je sám o sobě menší než kritická hmotnost, bezpečný. Ale dohromady by ji přesáhly. Ve správný okamžik se spustí běžná prachová náplň, přesně jako v dělu. Uranová střela proletí hlavní a spojí se s terčem. Kusy se sloučí, vznikne kritická hmotnost. Jeden zatoulaný neutron a je spuštěno. Řetězová reakce za milioniny sekund, biliony štěpení. A výbuch. Přesně takhle byla zkonstruována bomba Little Boy, svržená na Hirošimu 6. srpna 1945. 64 kg uranu obohaceného na 80%. Konstrukce byla tak jednoduchá a spolehlivá, že ji vůbec neskoušeli. Prostě sestavili a shodili. Vědci byli přesvědčeni, že to vyjde. A vyšlo to. Dělové uspořádání má ale jeden problém. Funguje jen s uranem, s plutoniem ne. Plutonium reaguje příliš rychle. Než by se kusy stačily spojit, řetězová reakce by začala předčasně. Zařízení by zasyčelo, ale pořádně by nefungovalo. Vědci tomu říkají efekt doutnáku, jako navlhlý ohňostroj. Hodně hluku, málo výsledku. A tehdy vymysleli druhé, mnohem důmyslnější řešení. Imploze. Představ si dutou kouli z plutonia. Sama o sobě je menší než kritická hmotnost, protože hustota nestačí. Atomy jsou od sebe daleko, neutrony snadno unikají ven. Ale co kdybys tuto kouli ze všech stran naráz prudce stlačil? Hustota vzroste, neutrony budou častěji narážet do jader a v určitém okamžiku přejde koule do nadkritického stavu. Bez přidání dalšího materiálu, jen tím, že se atomy k sobě přimáčknou. Jasné, ale jak kouli rovnoměrně stlačit ze všech stran zároveň? To je, mimochodem, šílený problém. Vědci přišli s geniálním řešením. Kolem plutoniového jádra rozmístili desítky kusů obyčejné trhaviny ve speciálním tvaru. Každý kus je takzvaná výbuchová čočka. Zaměřuje rázovou vlnu stejně jako skleněná čočka soustřeďuje světlo. Všechny kusy se odpálí najednou s přesností na milioniny sekundy. A rázové vlny přicházející ze všech stran stlačí plutoniové jádro v dokonale souměrnou, hustou kouli. To byl šílený inženýrský úkol. Nejmenší asymetrie a místo výsledku dostaneš jen mrak radioaktivního prachu. Aby to fungovalo, museli inženýři vyvinout rozbuška synchronizovaná s přesností na mikrosekundu. V roce 1945 nic takového neexistovalo. Museli to vymyslet od nuly, pod časovým tlakem, z ničeho. Imploze byla použita u Fetmana, svržené na Nagasaki. A právě toto řešení se stalo základem veškerých moderních jaderných zbraní. Všechny dnešní hlavice jsou potomky Fetmana, nikoli Little Boya. A teď moment, o kterém málo kdo ví. Ten, kvůli kterému stojí za to číst až sem. Řekněme, že si sestavil kritickou hmotnost. Kusy se stlačily, hustota vzrostla, řetězová reakce má začít. Ale kdo spustí tu úplně první reakci? Odkud se vezme první neutron, který zahájí lavinu? Můžeš čekat, až se nějaké jádro samovolně rozpadne. Uran i plutonium jsou přece mírně radioaktivní, takové rozpady se stávají. Ale sami od sebe to trvá sekundy nebo milisekundy. Přitom jádro je ve stlačeném stavu jen 1/100 000 sekundy. Nevejdeš-li se do tohoto okamžiku, reakce nestačí pořádně nabrat sílu. Zařízení vydá pšouk místo výbuchu. Proto je v každém takovém zařízení speciální součástka zvaná iniciátor, nebo jak ji pokřtili sami vývojáři v Los Alamos, ježek. Co to je? Malá kulička velikosti vlašského ořechu, uložená v samém středu plutoniového jádra.
Uvnitř jsou dva kovy, oddělené tenkou přepážkou. Když rázová vlna stlačí zařízení, přepážka se rozdrtí, kovy se smísí a začnou chrlit neutrony. Desítky milionů neutronů přesně ve správný okamžik. Je to jako startovní pistole na závodech. Bez ježka nemusí vše fungovat jak má. S ním spuštění přesně v potřebnou mikrosekundu. Ještě jedna vychytávka. Kolem štěpného materiálu se umísťuje takzvaný reflektor. U Little Boya to byl karbid wolframu, u Fatmana uran 238. Tato vrstva se na reakci nepodílí, ale odráží zpět neutrony, které se snaží uniknout ven. Jako mantinely biliárového stolu, které vrhají koule zpět do hry. Díky tomu se kritická hmotnost sníží 2x až 3x. Méně materiálu, kompaktnější zařízení, snazší doprava. Všechny tyto detaily. Iniciátor, reflektor, tvar výbuchových čoček, přesnost synchronizace. V nich tkví rozdíl mezi tím, co funguje, a tím, co jen vydá rámus. Přesně proto, i když je obecný princip znám každému školákovi, skutečně funkční jadernou zbraň dokáže postavit jen hrstka zemí. Ďábel se skrývá v detailech. A v těch detailech jsou miliardy dolarů a desetiletí práce. Dobře, rozebrali jsme klasickou atomovou bombu, tu, která pracuje se štěpením těžkých jader. Už to samo o sobě je mocné. Ale v 50. letech přišlo něco o řád děsivějšího. Vodíková neboli termonukleární bomba. Její princip je přesně opačný. Zatímco v klasické bombě se těžká jádra rozpadají, ve vodíkové se naopak lehká jádra slučují v těžší. Tento proces se nazývá termonukleární fúze, stejný, jaký probíhá uvnitř Slunce a ostatních hvězd. Počkej, řekneš. Pokud klasická bomba uvolňuje energii proto, že se jádra rozpadají, proč ji uvolňuje i opačný proces? To přece nedává smysl. Skvělá otázka. Sám jsem nad ní kdysi dlouho přemýšlel. A odpověď opět spočívá v hmotnosti. Představ si graf. Na vodorovné ose počet částic v jádře. Od 1 do přes 200. Na svislé ose stabilita jádra. Jak pevně drží protony a neutrony pohromadě. Tento graf vypadá jako křivka s minimem uprostřed, přibližně u železa. Nejstabilnější jádra jsou železo a jeho sousedi. Na okrajích, u lehkých vodíků i těžkých uranů, jsou jádra mnohem méně pevná. Co to znamená v praxi? Že jakýkoliv pohyb směrem k železu uvolňuje energii. Rozštěpíš-li těžký uran na menší kousky, posouváš se směrem k železu. Sloučíš-li lehký vodík v hélium, taky se posouváš směrem k železu. V obou případech se jádra zpevní a rozdíl hmotnosti se přemění v energii. Štěpení i fúze tedy uvolňují energii, protože oba procesy vedou ke stabilnějším jádrům, jen z opačných konců. Problém termonukleární fúze? Aby se 2 vodíková jádra sloučila, musíš je k sobě velmi silně přitlačit a překonat elektrostatické odpuzování. Obě jsou kladně nabitá. Vzpomínáš, jak se od sebe odrážejí jako stejnojmenné póly magnetu? Aby se slepila, potřebuješ obrovské teploty, desítky milionů stupňů, a obrovský tlak. Jen pak se jádra rozjedou natolik, že prorazí elektrostatickou bariéru a sloučí se. Kde takové podmínky vzít? V přírodě existují jen na jednom místě, v nitru hvězd. Na Zemi nic takového prostě není. Nebylo, dokud někoho nenapadla geniální a děsivá myšlenka. A co kdybychom jako zápalník použili klasickou atomovou bombu? Ta přece uvolní tolik energie, že na krátký okamžik vytvoří něco jako malé slunce, s miliony stupňů a neuvěřitelným tlakem. A v ten okamžik by těžké izotopy vodíku, deutérium a tritium, nacházející se poblíž, začaly fúzovat a přidali by k výbuchu 100krát více energie. To je vodíková bomba. Funguje ve 2 stupních. První stupeň, klasická atomová bomba, je zápalka. Druhý stupeň, nádoba s termonukleárním palivem, tou zápalkou hoří. Když první stupeň zareaguje,
Jeho záření na krátký okamžik vytvoří podmínky hvězdného jádra a spustí se termonukleární fúze. Uvolní se energie 10krát, 100krát, někdy 1000krát větší než u klasické atomové bomby. Nejsilnější bomba v historii, sovětský Kár-bomba, byla odpálena 30. října 1961 nad Novou zemí. Oficiální síla 50 megatun v trotilových ekvivalentech. To je přibližně 33 000krát více než Hirošima. Hřib výbuchu stoupal do výšky přes 60 kilometrů, výše než je horní hranice stratosféry. Rázová vlna 3krát obletěla Zemi. 3krát. Oslňující záblesk byl vidět na 1000 kilometrů daleko. Původně byl projekt ještě silnější, 100 megatun, ale konstruktéři se svého výtvoru zalekli. Snížili sílu na polovinu výměnou uranového reflektoru za olověný a přesto stvořili nejmocnější zbraň, jaká kdy byla vyzkoušena. A tady je fakt, při kterém mi kdysi naskočila husí kůže. Andrej Sacharov, jeden z otců sovětské vodíkové bomby, byl po jejím testu zdrcen tím, co vytvořil, a stal se nejznámějším sovětským disidentem a bojovníkem proti jadernému zbrojení. Přitom právě jeho teoretické výpočty umožnily výbuch car bomby. Člověk stvořil monstrum a pak celý zbytek života usiloval o to, ho dostat na řetěz. Dobře, teoretická část za námi. Co bychom skutečně viděli, nedej bože, kdyby jaderná bomba vybuchla? Rozložím to jako zpomalený záběr, i když ve skutečnosti se celé odehraje za milioniny sekund. Záběr první. 0. Spustí se imploze. Plutoniové jádro se stlačí. Ježek vyšle první neutrony. Řetězová reakce startuje. Záběr druhý. Uplynula půl mikrosekunda. Za tu dobu proběhlo přibližně 80 generací štěpení. Jeden počáteční neutron splodil kvadriliony nových. Teplota uvnitř? Desítky milionů stupňů, více než v jádru Slunce. Tlak? Miliony atmosfér. Vzniká z hluček plazmy velikosti golfového míčku, jehož teplota převyšuje povrch jakékoliv hvězdy. Záběr třetí. Několik mikrosekund. Obal se vypaří. Plazma se rozepíná rychlostí stovek kilometrů za sekundu. Objevuje se oslnivá bílá koule, ohnivá sféra, která začíná narůstat jako balónek nafukovaný neviditelnou rukou. Záběr čtvrtý. Uplynula 1/10 sekundy. Ohnivá koule dosáhla maximálního průměru. U bomby hirošimské třídy je to přibližně 300 metrů. Uvnitř několik tisíc stupňů. Zvenku stěna vzduchu stlačená do hustoty kamene. Ta stěna se začíná šířit od epicentra jako obří kruhová vlna. Záběr pátý. Uplynula sekunda. Rázová vlna se žene rychlostí několikanásobku zvuku. Kilometr od epicentra smetá zděné domy jako domečky z karet. Ve 2 kilometrech boří dřevěné konstrukce, strhuje střechy. Skla praskají až na desítky kilometrů daleko. Zároveň s rázovou vlnou přichází tepelné záření. Ve vzdálenosti 1,5 kilometru způsobí vážné popáleniny za zlomek sekundy. Stromy vzplanou jako sirky. Asfalt se taví. A zároveň přichází záření. Neviditelné, necítitelné, ale pronikající tělem a ničící buňky. Ti, kdo dostali velkou dávku, umírají v průběhu dnů či týdnů na nemoc z ozáření. A pak přicházejí záběry trvající ne milisekundy, ale minuty a hodiny. Rozpálený vzduch stoupá vzhůru. Na jeho místo se hrne čerství a strhává sebou prach, trosky a radioaktivní produkty štěpení. Tak vzniká ten slavný jaderný hřib. Nejprve nožka, pak klobouk rozpínající se ve stratosféře. Všechny tyto radioaktivní částice pak po dlouhou dobu dopadají zpět na Zem, někdy stovky i tisíce kilometrů od místa výbuchu. Tomu se říká radioaktivní spád, neboli fallout. Škodí ještě dlouho po samotném výbuchu. A mnohé ze vzniklých izotopů, strontium-90, césium-137, mají poločas rozpadu kolem 30 let,
takže půda bude sálat záření ještě celá desetiletí. V Hirošimě a Nagasaki zahynulo podle různých odhadů 140 až 200 tisíc lidí. Většina v prvních hodinách, rázovou vlnou a tepelným účinkem. Desítky tisíc v následujících měsících a letech. Na nemoc z ozáření a rakovinu. To jsou strašná čísla. Záměrně je uvádím, aby se veškerá ta krásná fyzika, o níž jsme právě mluvili, neproměnila v abstraktní hru se vzorci. Tahle fyzika má velmi těžké lidské důsledky. Dobře, pojďme si trochu vydechnout. I mě ta čísla berou dech. Proto rozebereme několik mýtů, které kolují v populární kultuře. Mnohé z nich jsou skutečně na úrovni "soused mi to řekl na chatě". Mýtus první. Po jaderném výbuchu je půda po tisíce let neschopná života. Tak to úplně není. Většina radioaktivních produktů štěpení má relativně krátký poločas rozpadu, hodiny až několik let. Nejnebezpečnější, jód 131, se rozpadá za dny. Stroncium a cézium přibližně za 30 let každý. Uran a plutonium žijí tisíciletí, ale v spadu ho je poměrně málo. Dnešní Hirošima je rozvinuté japonské město s více než 1 milionem obyvatel. Rostou tam stromy, tekou řeky, děti si hrají na školních dvorech. Několik let po výbuchu se tu radiační pozadí nelišilo od přirozené hladiny. Město bylo znovu postaveno a žije normálním životem. Jiná situace je v okolí Černobylu. Tam se reaktor roztavil a stále sálá záření. Příčinou není výbuch jako takový, ale uniklé tuny jaderného paliva. To je úplně jiný mechanismus kontaminace a v jednom z příštích videí si o tom povíme zvlášť. Mýtus druhý. Jaderný výbuch zničí vše v okruhu stovek kilometrů. Nezničí, záleží na síle. Bomba hirošimské třídy způsobí kritické škody v okruhu přibližně 1,5 až 2 kilometry od epicentra, vážné poškození do 5 kilometrů. Na vzdálenost 10 až 15 kilometrů, vybitá skla, povrchové popáleniny, ale lidé většinou přežijí. Moderní strategické hlavice jsou silnější, ale i tak je zóna úplného zničení jen desítky kilometrů, ne stovky. I když mluvíme-li o masivní výměně tisíců raket, to jsou jiné rozměry. Ale to není jeden výbuch, to jsou tisíce. Mýtus třetí. Jadernou zbraň lze postavit v garáži, když najdeš návod na internetu. Rozhodně ne. Samotná teorie, tu jsem ti právě v podstatě celou vyložil, je veřejně dostupná. Ale praxe? Abys získal kilogram zbraňového uranu 235, potřebuješ tisíce centrifug pracujících po léta. Abys získal plutonium, potřebuješ reaktor a přepracovací závod. Abys navrhl imploze, potřebuješ superpočítače a tým nejlepších fyziků. Abys vše synchronizoval na mikrosekundu, potřebuješ nejpřesnější přístroje. Zkrátka, jaderná zbraň není génius to vymyslel sám bez klepě. Je to celý stát pracující desetiletí. Proto existuje dodnes jen 9 jaderných mocností. Za 80 let pouhých 9. I přesto, že zájemců bylo mnohem více. Mýtus čtvrtý. Před jaderným výbuchem se lze schovat pod stolem. Jako dítě jsem viděl staré americké animáky s želvičkou, která učila děti krýt se pod lavicí. Vždy jsem si říkal, vážně, jaký stůl zachrání před jadernou bombou? A ukázalo se, částečně zachrání. Sily dost daleko od epicentra, abys vůbec přežil, pak si lehnout a zakrýt hlavu rukama skutečně zvyšuje šance. Hlavní hrozbou na větších vzdálenostech jsou létající střepy a rozbité sklo. Lavice nebo stůl mohou skutečně chránit hlavu před skleněným deštěm. Sily ale v epicentru žádný stůl nepomůže. Mýtus pátý. Elektromagnetický impuls z jaderného výbuchu zničí veškerou elektroniku v celé Zemi. Částečně pravda, ale v kinech velmi přehnaná. Elektromagnetický impuls je skutečný jev. Gamma záření výbuchu vytrhuje elektrony z molekul vzduchu, ty se urychlí v zemském magnetickém poli a vytvoří mohutný impuls. Ten skutečně může vyřadit elektroniku, ale záleží na výšce výbuchu, síle a vzdálenosti.
Moderní stíněná technika, letadla, vojenské komunikační systémy ho přežije bez problémů. Nechráněné civilní sítě ano, mohou utrpět. Mimochodem, tady je fakt, při kterém jsem napoprvé nevěřil vlastním uším a šel si to ověřit. Právě teď, zatímco toto sleduješ, jsou v tvých kostech a ve vzduchu kolem tebe atomy stroncia a dalších izotopů, které se tam dostaly z jaderných zkoušek 50. a 60. let. V době studené války odpálili USA a SSSR v atmosféře přes 500 jaderných bomb. Radioaktivní izotopy se roznesly po celé planetě, dostaly se do vody, půdy, rostlin, krav, mléka a skrze jídlo do každého člověka na Zemi. Do tebe, do mě. Ty množství jsou nepatrná, neškodná, ale jsou tam. Radioaktivní otisk studené války je doslova uvnitř nás. Přemýšlej o tom. Když jíš jablko, sníš trochu studené války. A tohle mimochodem způsobilo zajímavý inženýrský problém. Citlivé přístroje, třeba Geigerovy počítače nebo detektory pro vesmírné teleskopy, nemohou být vyrobeny z obyčejné moderní oceli. Při výrobě oceli se totiž používá vzduch a ve vzduchu je od dob jaderných zkoušek přítomný kobalt 60, vedlejší produkt výbuchů. Ten se dostane do oceli a dá jí slabý, ale pro nejpřesnější přístroje znatelný radioaktivní otisk. Vědci proto používají takzvanou nízkoaktivní ocel. Ocel vyrobenou před rokem 1945. Kde ji brát v dostatečném množství? A tady začíná naprosto šílený příběh. Zvedají ji ze dna moře. Nejznámějším zdrojem je německé loďstvo, které vlastní posádky potopily ve skotském zálivu Scapa Flow v roce 1919, po první světové válce. Kolem 50 lodí, ležících na dně přes 100 let, se po kusech vyzvedávají. A tato pancéřová ocel jde na výrobu nejcitlivějších vědeckých přístrojů na světě. Paměť jaderné éry je tedy tak silná, že abychom se jí vyhnuli, musíme doslova rozebírat lodě potopené před více než 100 lety. Šílený příběh, že? A ještě jedna věc, než se přesuneme k závěru. Něco, co mě naprosto ohromuje. Za celou historii lidstva bylo jaderné zbraně bojově použito pouze 2krát. Hirošima a Nagasaki, srpen 1945. Od té doby ani jednou. Navzdory desítkám válek, konfliktů a krizí. To je zároveň obdivuhodné i děsivé. Obdivuhodné, protože ukazuje, že lidstvo je schopné se ovládat, i když drží v rukou nejděsivější zbraň v historii. Děsivé, protože jsme několikrát byli na vlas od toho, aby se toto zdrženlivost zlomila. Karibská krize 1962. Tu zná každý, stálo to v učebnicích. Ale případ Stanislava Petrova nezná skoro nikdo. 26. září 1983 v noci. Sovětský podplukovník hlídkuje na velitelském stanovišti Serpuchov 15, středisku raného varování před raketovým útokem. A systém Oko najednou hlásí odpálení americké rakety. Pak další 4. Podle rozkazů měl Petrov ihned hlásit nahoru a nahoře se mělo rozhodnout o odpovědném úderu. To by v podstatě znamenalo začátek 3. světové války. A tu sedí člověk, sám v noci, a musí rozhodnout za celé lidstvo. Rozumíš? Přemýšlel a neohlásil nic. Usoudil, že jde o závadu, že rakety jsou falešný poplach. A víš, co se ukázalo potom? Satelit si spletl sluneční odlesky na vrcholcích mraků s odpálenými raketami. Petrov měl pravdu. Jediný člověk svým rozhodnutím zachránil možná miliardy životů. Pokaždé jsme měli štěstí. Nebo je naše štěstí vlastně lidská moudrost a opatrnost? Chce se věřit, že to druhé. Dobře, shrňme si, co jsme se dnes dozvěděli. Jaderná bomba je zařízení, které využívá základní vlastnost hmoty. Hmota a energie jsou totéž a v hmotě jsou ukryty obrovské zásoby energie. Konkrétní mechanismus je štěpení těžkých jader uranu nebo plutonia bombardováním neutrony. Jeden neutron zasáhne jádro. Jádro se rozštěpí, uvolní další neutrony, ty rozštěpí nová jádra a uvolní nové neutrony.
Za milioniny sekund lavina štěpení pohltí veškerou kritickou hmotnost. Aby zařízení fungovalo, musíš na jednom místě soustředit štěpný materiál přesahující kritickou hmotnost. Dosáhneš toho buď dělovým způsobem, nebo implozí, rovnoměrným stlačením koule výbušninou. Uvnitř pomáhá iniciátor, který vypustí první neutrony, a reflektor, který zabraňuje jejich úniku. Vodíková bomba jde ještě dál. Atomová bomba tu slouží jako zápalka, která vytvoří podmínky hvězdného jádra. V těchto podmínkách se lehká vodíková jádra slučují v helium a uvolňují ještě mnohem více energie. Nejmocnější taková bomba, car bomba, byla více než 33 000krát silnější než Hirošima. Za veškerou tou krásnou fyzikou ale stojí strašné lidské příběhy. A hlavní poučení jaderné éry je asi toto. Znalost sama o sobě je neutrální. Stejné procesy, které pohánějí hvězdy a mohly by nám dát téměř neomezenou energii prostřednictvím jaderných elektráren a termojaderných reaktorů, mohou vymazat celá města. Rozdíl není ve fyzice. Rozdíl je v tom, jak my, lidé, rozhodujeme o využití těchto znalostí. Když Robert Oppenheimer, vědecký vedoucí amerického jaderného programu, uviděl první zkušební výbuch 16. července 1945 na Novém Mexiku, vzpomněl si podle vlastních slov na verš ze starého indického posvátného textu Bhagavad Gita. Jsem se stal smrtí, ničitelem světů. Stál v poušti, hleděl na obří hřib nad zkušebním polygonem a uvědomoval si, že jeho tým právě vypustil na svět něco, s čím si lidstvo nikdy zcela neporadí. A měl pravdu. 80 let poté má 9 zemí dohromady přibližně 12 000 jaderných hlavic. Každá z nich je potenciální Hirošima. Nebo Hirošima vynásobená 10krát, 100krát. Tohle není jen zbraň. Je to trvalé pozadí naší civilizace. Stín, který nikdy nezmizí. Ale je tu i dobrá zpráva. Tatáž fyzika, která zrodila bombu, nám dala i něco krásného. Jaderné elektrárny poskytující čistou energii milionům lidí bez emisí CO2. Radionuklidovou medicínu léčící rakovinu. Radiokarbonové datování, díky němuž zkoumáme historii. A možná v budoucnu řízená termonukleární fúze. Ten samý proces, který ve vodíkové bombě ničí města, by v reaktoru mohl dát lidstvu prakticky neomezený zdroj čisté a bezpečné energie. Táž fyzika, táž jádra, týž hmotnostní deficit a Einsteinova rovnice, jen využité jinak. A v tom asi spočívá hlavní smysl porozumění vědě. Ne proto, abys něco vyhodil do vzduchu, ale proto, abys věděl, jak je svět uspořádán a měl možnost se rozhodnout. Pokud tě toto video přimělo k zamyšlení, dej like, fakt to kanálu pomáhá. Pokud si vydržel až sem, gratuluju. Téma nebylo jednoduché, ale zvládl si to. Přihlas se k odběru, ať ti neuniknou další díly. Rozebereme, jak funguje jaderný reaktor, čím se liší od bomby a proč, ať filmy ukazují cokoliv, z principiálních důvodů nemůže explodovat jako Hirošima. A také termonukleární fúzi, která nás možná zachrání před energetickou krizí. A hlavně, piš do komentářů, co tě zaujalo nejvíc. Jaký fakt tě překvapil, o čem chceš vědět příště. Komentáře skutečně čtu a témata pro příští díly vybírám právě odtud. A sdílej toto video s někým, kdo ještě hodinu zpátky říkal, no, něco se tam štěpí a bum. Teď máš co vyprávět. Díky, že jsi tu byl. Na viděnou v příštím díle. Měj se a pamatuj, i ty nejděsivější věci jsou méně děsivé, když rozumíš tomu, jak fungují.